Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuggy a zdravím vás u prvního videa ze hry Clash Royale. Clash Royale je strategická hra, kterou vymyslela známá firma, která se jmenuje Supercell. Tato firma vymyslela samozřejmě i další hry jako Clash of Clans nebo Heyday, což jsou dneska už velice populární hry, které mají více než 100 milionů stažení. Clash Royale je zatím na 50 milionech zhlédnutí a proto ji nemusí každý znát, a tak jsem se rozhodl, že natočím video, ve kterém si vše ukážeme, a další videa už budou normálně se vším počítat, jakože všechno znáte a tak dále. Takže jdem se rovnou vrhnout na to. Clash Royale hrajete tedy se kartami, které jsou však ve skutečnosti postavy, a můžete si vzít do každé bitvy přesně 8 karet, neboli 8 postav. Tak. Každá postava má různé schopnosti a různě se ty postavy vrství. Na to se dostaneme již za chvíli. Takže, když teďka ukážu vám třeba tady obra, tak obr má na levelu 8, můžete vidět nahoře, že to je level 8 obr, tak, že má kolem 30 života, 200 damage a zaměřuje stavby, má melee útok a tak dále, můžete vidět jeho rychlost, damage, bla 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 bla, všichni známe. Tá doufám. Tak jo, musíme se tedy teďka dál a ukážem si teda různé to rozvrstvení karet. Takže zaprvé můžeme postavy rozdělovat podle toho, kolik vás budou stát elixíru. Elixír je takzvaná mana tady v té hře a jakmile použijete kousek té... jakmile jdete do bitvy, to si hned ukážeme. Takže právě teď počkáme, až budu mít 10 elixíru a vidíte, teďka vyšlu jednu kartu, mám tam 4 karty v bitvě, ale ta karta se mi samozřejmě promění v postavu a jak jste mohli vidět, ubralo mi to 4 elixíry. Takže ve hře teda jsou různé karty od 1 až do 10, až do 9 elixíru. A ve výjimečných případech může stát některá karta i 10 elixíru, ale to už jsou výjimky. A ta karta s tím otazníčkem, to si vysvětlíme za chvíli. Proč je na začátku, to hned pochopíte. Tak jo, poté se karty rozdělují podle vzácnosti. Podle vzácnosti už je to trošku těžší dělení. Rozdělují se na 3 typy a rozdělují se na běžné karty, na ty vzácné a na epické. A ještě na legendární. Kde se celkově rozdělují na 4 typy. Tak jo, teď vám tady ukážu pár karet, který jsem si vybral jako zástupce těch různých rozdělení podle vzácnosti. Takže první tady máme Bombra, což je common karta. Můžete to vidět tam nahoře napsaný. A prostě má to, je to šedivá karta. A to je celý. Přesouváme se dál. Takže jako zástupce rare karty jsem si vybral obra. Je to velice používaná vzácná karta a poznáte je tak, že mají vždycky oranžový okraj a samozřejmě napsáno rare tam nahoře. Jako epic kartu tady máme witchku neboli čarodějnici. Je to teda epická karta, nahoře můžete vidět napsáno epic a poznáte je tak, že mají fialový okraj. A poznáte je tak, že budete dostávat opravdu málo kdy, takže je nebudete mít. A nakonec tu máme teda zástupce legendární karty, tím je Ice Wizard a většinou tyhle legendární karty budete dostávat opravdu málo, takže nepočítejte s tím, že hned jen tak dostanete a poznáte je teda podle toho, že mají takový zvláštní tvar karty, aby to vypadalo víc cool, taky mají hustý nápis, takový růžovo-zeleno-žlutý, a když teda tu kartu rozkliknete, tak nahoře můžete vidět, že je napsáno Legendary a je tam takový modrý čtvereček,
čímž to můžete taky poznat. Tak, ale teď už se vrhneme dále. Takže rozdělují se podle toho, jestli mají mílý útok, to znamená, že útočí z blízkosti, nebo jestli útočí z větší dálky. Když se rozdělí na tyto dva typy, tak se ještě rozdělují ty, co mají mílý útok, neboli útok z blízka, tak ty se rozdělují na ty, co zaměřují. To znamená, že každý voják bude útočit na jinou věc, když se pustíme do bitvy. Takže například obr bude ignorovat všechny vojáky, kteří musí v cestě, a bude útočit jen na budovy. A zatímco například knight nebo mini peka budou zaměřovat normálně nepřátelé a nebudou je ignorovat. Tak jo, poté se všichni vojáci rozdělují na to, jestli to teda vůbec vojáci jsou. No, všechny karty se rozdělují teda na to, jestli jsou tedy normální vojáci, co tedy útočí z blízka a z dálky, to už známe. A rozdělují se na buď teda vojáka, kouzlo, nebo budovu, nebo další speciální karty. Ty se vysvětlíme později. Tak, abyste si dokázali představit, jak takové kouzlo, budova, voják vypadá, tak teď si ukážeme v reálné bitvě, jak přesně tyto karty fungují. Takže jdeme na to. Když je to voják, tak ho normálně položíte na mapu a vojáci mají v podstatě takzvaně neomezený život, to znamená, že dokud je nějaký jiný voják nebo věž nezabije, budou prostě žít. I ten takhle jsem normálně položil a teď mi tu chcípnul, protože ho zabili Spear Goblini. Kouzlo tedy můžeme položit na rozdíl od vojáka na jakoukoliv část mapy, jak na tu mojí, tak i na tu protihráče. Takže mu můžeme rovnou trefit i jeho hlavní taberku, což bych ale rozhodně nedělal. Poté tu máme budovu a ta má takzvaně omezený život. To znamená, že její život začne ubývat, jakmile tu budovu postavíme, i když na ní nic neútočí. Tak a nakonec tu máme speciální karty, mezi které se řadí zrcadlo a elixír kolektor. A obě to jsou dost jiné karty, ale jsou speciální v tom, že fungují úplně jinak než ty ostatní. Takže zrcadlo funguje tak, že vám naklonuje poslední jednotku, kterou jste použili za 1 plus elixír. To znamená, že když tam dám třeba najít za 3 a naklonuju ho, tak se mi tam dá najít za 4 znovu zrcadlem. Tak. A elixír kolektor funguje tak, že je to v podstatě budova, má tedy omezený život, ale funguje, je zvláštní v tom, že vám dává bonusový elixír v průběhu času. Ale v podstatě elixír kolektor je taková pasivní budova, protože nijak nebrání protivníkovi v útočení, ale pomáhá vám získat více elixíru, tudíž můžete lépe útočit nebo lépe bránit, máte prostě více elixíru na ty karty. Elixír kolektor můžou taky ovlivnit různá kouzla, to znamená, že když na ní hodím například Rage, což je kouzlo, které zvedá rychlost, tak bude rychleji nám dávat ten elixír, což je podle mě rozhodně super. Tak jo, ale teď se vrhneme na další rozdělení. A ještě jsem bych zapomněl říct, že se rozdělují všichni na létající a nelétající, neboli ty, co chodí po zemi, a samozřejmě ty, co chodí po zemi a nemají útok z dálky, jako například loučešnice, ty mohou útočit na létající, ale pokud je tam například knight nebo něco, někdo takový, tak ten nemá šanci útočit na ty, co lítají, takže ty lítající ho vždycky rozdupou. Tak, to bychom měli. Tak, ještě bych vám zapomněl zmínit, že se vojáci se dělí
na dva typy, nebo jejich damage se dělí na dva typy. První typ je, že má, že prostě zaměřuje jenom jednoho vojáka svým útokem. To znamená, že když třeba Knight nebo Archerka, tak může zaměřit se jenom na jednoho a dává damage tomu jednomu vojákovi a ne několika na jednou. Proto tu je taky druhý typ vojáků, který má splash damage. To znamená, že může poškodit více vojáků na jednou. A mezi to se řadí například Bomber, Wizard, Valkyra nebo Dark Prince a tak dále. Samozřejmě, mohli jste se, určitě jste si všimli, že karty mají různé levely. Tak na každý level potřebujete sbírat různé karty, které dostáváte z čestek. Ty si ukážeme za chvíli. A když dostanete teda z čestky nějakou tu kartu, tak vždycky potřebujete nějaký počet karet, abyste si mohli tu kartu vylepšit na další level. Ale ještě předtím, než si ji vylepšíte, nebo abyste si ještě mohli vylepšit, potřebujete zároveň zlato, které taky můžete získat mnoha způsoby, které si za chvíli samozřejmě ukážeme. Tak. Když třeba teďka vylepším Mega Miniona, tak můžete vidět, že mi to teda stálo nějaký ten gold, že mě to stálo XP, že mi to dalo mi to experience. A potřeboval jsem teda určitý počet kart na to, abych si to mohl vylepšit. Tak. To se dostáváme k další otázce, kde vůbec bereme ty XP. To jsme si vlastně teďka zodpověděli. Můžete se k tomu dostat dvojím způsobem, a to je, že dáte nějakému hráči kartu, to vám dá prostě zkušenosti, nebo když nějakou kartu vylepšíte. To jsou jediné dva způsoby, jak získat zkušenosti, a čím víc jich máte, tím více životů máte na vašich věžích, a čím vyšší level jste, to vám taky odemyká různé bonusové funkce, bonusové možnosti, jak získat další karty, další peníze a tak dále. Takhle se to stále točí. Poté teďka vlevo, když se podíváte dolů, tak jsem překlikl o jedno poličko vlevo a tam máme shop. V obchodě neboli v shopu si můžete kupovat v podstatě bonusové karty za gold, a dnes v tomto případě to je speciální akce i za gemy, což jsou speciální měna, kterou dostáváte velice vzácně, nebo si ji můžete koupit za opravdové peníze. Můžete teda si i koupit různé čestky a ty vás také stojí gemy. A máme tu teda tři typy čestek, které si můžete koupit. Giant chest, magical chest a super magical chest. A super magical z nich, super magical chest je teda ta nejlepší. A dostanete z toho teda velice hodně karet a dost vás to posílí, ale samozřejmě stojí to opravdu hodně té speciální měny. Když se podíváme tady dolů, tak uvidíte, že ty gemy stojí opravdu hodně peněz, a abych vám to připodobnil, za den můžete získat, nebo získáte maximálně kolem 10 gemů, což je opravdu málo, a tady si ukážeme, že za opravdu hodně gemů dostanete jenom trošičku zlata. Pro představu, jeden upgrade na mém současném levelu stojí 50 tisíc a 50 tisíc na to jich potřeboval tady 2500 gemů. 2500 gemů stojí 500 korun a prostě, v podstatě, když si chci upgradenout jednu kartu,
mi to stalo 500 korun. To je opravdu pro mě nepředstavitelná suma a no tady vidíte prostě tu hodnotu těch gemů. To je tak, co jsem to s ním chtěl říct. Tak to by byl shop a teď si ukážeme tady to políčko Battle. V tom políčku Battle teda samozřejmě můžete vidět různé věci a začneme teda od zhora vlevo. Tam máte ikonku takovou s hráčem. Tam, když na to kliknete, tak si vám zobrazí váš profil a můžete tam nalézt třeba jako oblíbenou kartu, kolik her už jste nazbírali, kolikrát jste vyhráli na 3 korunky, kolik máte odemčených karet a tak dále. Dále vpravo nahoře máme nastavení, tam si můžete nastavit jméno, můžete si tam přenastavit jazyk, můžete si tam taky propojit s Google Play nebo Facebookem a ještě jsem teďka přeskočil, máte nahoře trofej, to je kolik za každou výhru dostáváte určitý počet trofejí a za každou prohru se vám určitý počet trofejí odebere. Takže počet trofejí vlastně určuje to, jak jste dobrými hráči. Teď se přesuneme k políčku, které je s takovým s tou trofejí. A tam si můžete podívat na nejlepší hráče nebo nejlepší klany, jak z České republiky, tak celosvětově. Vpravo máme takovou malou televizku s korunkou. Tam se můžete podívat na záznamy těch nejlepších bitev, které proběhly a může se tam nastavit i svoji arénu a tak dále. Vlevo pod tou trofejí, takový ten papírek, tam uvidíte záznam vašich bitev a to můžete teda sdílet, normálně se můžete teda sdílet do klanu, aby se na to mohli podívat i ostatní hráči. Potom tu máte záznam o různých turnajích a challengech, který jste se účastnili. To si vysvětlíme za chvíli. Potom úplně vpravo máte různé zprávy, které vám poslalo jak Clash Royale, tak různí zástupci z klanu. Dostáváme se tady vpravo, máme hvězdičku a to, když na to kliknete, tak to jsou v podstatě achievementy. A tam jsou různé achievementy, jakože přidejte se do klanu, darujte nějaké karty a tak blablabla, za to dostanete většinou bonusové gemy. Tak, poté když teda klikneme na tu ikonku, to Arena 9 s tím obrázkem, tak se vám zobrazí arena, ve které jste. Tu arenu určuje váš počet trofejí, takže ti, co mají nad 3000, jsou v poslední aréně, kterou je Legendary Arena. A celkově to teda je 9 arén. A arena se teda odvíjí podle vašich trofejí. Tak. A podle toho, v jaké jste aréně, tak máte odemčené různé karty. A takže pokud jste v aréně 9, tak máte odemčené všechny. Samozřejmě pokud nejdřív ty karty ještě musí dostat z těch čestek, to si vysvětlíme za chvíli. Když teda klikneme na tu ikonku, takový to i, tak se vám zobrazí různé čestky. Máme teda ve hře celkově 9 čestek, ale tady na obrázku vidíte jenom 7. A máte je teda vystupňované od zleva doprava, od nejhorší po nejlepší. A počet karet a goldu se stupňuje i z areny, takže když si třeba ukážeme tady, jsem dostal 21 goldu a 3 karty z free chestky a 900 goldu a 180 karet z té super magical. Tak když se přesuneme do poslední areny, tak uvidíte, že to bude podstatně více. Tady dostaneme už 77 goldu a 11 karet a ze Super Magicu dostaneme opravdu hodně zlata a 680 karet, to je opravdu hodně. Také je to nejlepší čestka ze hry, kterou dostanete samozřejmě jenom málo kdy. Čestky, jak jsou seřazené, jsou také podle vzácnosti. Free čestka
Tu dostanete jednou za 4 hodiny, takže to není úplně vzácná, ale prostě ji dostanete jednou za 4 hodiny. Silver chest, tu dostanete v podstatě za každou bitvu, pokud nedostanete jinou čestku, což už jsou nějaké ty vzácnější, jako je například gold chest, a gold chest dostanete většinou tak jednou za den, takže ji můžete dát hezky otevírat 8 hodin, hezky ji dát otevírat přes noc. Poté je tu crown chest v normální bitvě, když kliknete na to tlačítko battle, což my teďka dělat nebudem, tak za to dostanete, podle toho kolik jste věž, každá věž rovná se jedna korunka, a kolik věží jste protihráčovi jakoby zničili, za to dostanete různé korunky teda, a když máte jich 10, tak dostanete tuto crown chest. Poté tu teda máme magical chest, z ní vám padne vždycky trošku epiku a maličko rarek. Poté tu máme giant chest, ta se otevírá myslím, že 12 hodin, ale na tom nesejde. A důležité je, že z ní dostanete dost common karet a taky dost rare karet. A nakonec tu máme samozřejmě nejlepší chestku ze hry, která se jmenuje Super Magical Chest, a z ní dostanete opravdu dost od všeho. A máte dokonce i snad 50% šanci na legendární kartu. To by bylo asi všechno, když dám to battle, to snad chápete, když na to kliknu, tak se přesunu do bitvy a dole se mi otevírají různé ty čestky, můžete otevírat jenom jednu čestku na jednou. Poté se přesuneme teda o jedno vpravo, tam se vám zobrazí chat s příslušníky klanu, a když teda tam teda můžete napsat různou zprávu. Můžete tady vlevo dole žádat o různé karty, ale jenom jednou za 7 hodin. Potom, když kliknete na to ikonku s tím ičkem tady, tak se vám zobrazí vaše pozice v klanu a v podstatě si můžete zobrazit informace o dalších členech klanu. A pokud jste i co-leader nebo leader, můžete posílat lidem různé zprávy a měnit nastavení klanu. Tak, potom je tu další ikonka, kde můžete hledat různé klany, a poslední ikonka, tam máte kamarády z Facebooku, já tam teďka nemám žádný zobrazený, ale kdybyste se přihlásili přes ten Facebook, tak tam nějaké uvidíte. Tak, teď když půjdeme doprava, tak tam máme různé challenge a turnaje. Challenge funguje trochu jinak než normální bitva, protože máte tam normálně tlačítko battle, kliknete na něj a když tam teda jste, tak musíte 12x vyhrát, a až 12x vyhrajete, tak dostanete nějakou čestku. Pokud jste ale nevyhráli 12x, tak gold a karty stále dostanete, ale počet bude o něco menší, protože ten gold a karty se budou stupňovat podle toho, kolikrát jste vyhráli. Kolikrát vyhrajete, to záleží na tom, jak jste dobří hráči, ale co jsem chtěl říct je, že když 3x prohrajete, tak v podstatě vypadáváte ze hry a už nemůžete dál hrát. To, že je tam Grand Challenge a Classic Challenge, to jediný rozdíl je v tom, že Grand Challenge stojí více gemů, ale můžete vyhrát zase víc zlata. Tak, a potom tu teda jsou turnaje. A když si třeba tady vyhledáme nějaký turnaj, tak můžete vidět, že tam hrají různí hráči na turnaj, a když jste v turnaji a kliknete na nějaké to tlačítko battle, tak to vyhledá nějakého hráče z toho turnaje a s tím si dáte prostě souboj, a ten funguje podobně jako v normální aréně, jako když dáte normálně battle. Jenomže ty trofeje, které se vám přečtou, jsou trofeje jenom pro ten určitý turnaj, a kdo má po skončení limitu turnaje nejvíc těch trofejí, tak dostane největší počet karet a zlata. V podstatě dostane čestku a z tý to dostane. Tak když si teda ukážeme battle, sice jenom proti trenérovi, ale to vůbec nevadí. Tak, máme teda tady můj deck. Tak jo, já teda používám Giant strategii, a v ní teda používám Gianta, protože má hodně života,
jako štít a za něj si dám ostatní vojáky. Tak teď si počkáme na 10 elixírů a dáme tam obera tady doleva a uvidíme, co vyšle trenér, vyslal draka a dáme teďka Ice Vize, aby mu bránil přechodu, hodíme tam rychle šípy a sakra, on tam dal Fire Spirity. No nevadí, dáme za něj bombra a ten uklidí jeho barbariany. Možná teďka pro vás mluvím čínským jazykem, pokud tu hru Clash Royale opravdu neznáte, ale co mám dělat? Tak, minipeka, kterou jsem teďka dal, nám předběh bombra, trainer na to hodil šipy a bohužel minipeka nedal ani jeden hit do taverky, takže jsme ubrali jenom minimum života a teď tam dáme večku teda a před ní dáme ještě obra, stihneme to, jo, dali jsme přední obra a teď uvidíme, jak se trenér proti tomu postaví. Zdá se, že vůbec nebrání, ano, brání, vyslal opět šípy na obranu, což nebyla moc dobrá volba, protože v podstatě neudělali žádný damage a my teďka sundáme jeho první towerku. Tak, vidíte, první věž jeho jsme sundali a trenér teďka vyslal Spear Gobliny, ty dávali malý damage, takže jsem je záměrně ignoroval. Tak, vyslal dalšího draka, zase opět dáme Ice Wizarda na to, aby ho zpomalil a zničil a věž mu v tom ještě pomůže. Vyslal teďka toho kopáče, minera a Ice Spirita, bohužel špatná volba. Vykne jsme vše, takže úplně v pohodě. Tak, Spear Gobliny budeme znovu ignorovat a pokusíme se o další push. Bohužel trenér vyšel dalšího draka, ten sice nedává špatný damage, ale budeme ho záměrně ignorovat, aby jsme mohli zničit trenéra na druhé straně. Tak, na první taverce nám sice nezbývá už tolik života, ale dostáváme se tady do té, dobýváme tu druhou, trenér nám zničil první, ale my jsme zničili druhou, takže stále vyhráváme a teď bude o to, jestli dokážeme mu zničit i tu další. Tak, rychlý elixír už je tu, takže ty jednotky dáme opravdu rychle a vypadá to, že to bude brzo už konec trenéra, protože zdá se, že nemá šípy a dámy pánové, tohle je konec těsně v limitu. Tak, 3-1, vyhráli jsme, ukázali jsme si teda bitvu, sice dnes jen proti trenérovi, ale třeba příště si dáme i normální bitvu. Co jsem ještě chtěl dodat je, že teda potom, když zbývá minut, že na každá bitva trvá 3 minuty a poté máte vždycky, záleží co to je za bitvu. Když je to bitva normální, tak má potom prodloužení 1 minutu a v tom a v, od 1 minuty, jakoby ještě před prodloužením, se vám dvojitě zrychlí elixír, to znamená, že dvakrát rychlejš můžete vyndavat nebo používat své karty nebo ty vojáky a no to je asi to, co jsem chtěl říct. A pokud hrajete friendly battle, tak prodloužení nastane teda v tu chvíli, kdy protihráč zničí, kdy protihráči mají stejně ubráno, jakoby zničili stejný počet věží a ve friendly battle to teda bude tak, že prodloužení bude 3 minuty oproti normální bitvě, kde bude prodloužení jen 1 minuta. Tak, co jsem chtěl teda říct ještě je, že když zničíte tu hlavní věž, tak se zničí jakoby i jedna z těch dvou vedlejší, záleží, která vám zbývá, nebo nemusí zbývat žádná, a vyhráli jste. Pokud vyprší čas, vyhrává ten hráč, který zničil více věží, a pokud mají teda stejný počet věží a vyprší čas, tak je buď prodloužení, a když to nestihne nikdo zničit prodloužení, nebo mají oba stejně zničeno, tak to bude remíza.
Tak, to je teda asi všechno, co bych chtěl dneska říct. Doufám, že se vám tato úvodní epizoda do Clash Royale líbila. Bylo to jenom vysvětlování, je to jen vysvětlovací video, vím, že je trochu delší, ale je tu opravdu hodně věcí, zdaleka jsem nevysvětlil vše. Pokud jsem přeskočil něco důležitého, omlouvám se za to, ale prostě nejde vysvětlit vše v jednom videu, i když jsem se o to teďka pokusil. Tak, to je vše, co bych dneska chtěl říci. Moje jméno je Smuky a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím čus!